Dobrý den, sledujete podcast Reflexu, já jsem Martin Bris a dnes je tu se mnou šéf redaktora Reflexu William Buchert, se kterým probereme situaci v Izraeli. Ahoj, Vili. Ahoj a dobrý den. V sobotu napadli Izrael palestinští teroristé z hnutí Hamas. Izrael zatím počítá přes 700 obětí a desítky unesených rukojmí. Jak moc je tento útok fatální v porovnání třeba i s těmi, které Izrael zažil v minulosti? Fatálně je z toho pohledu a podle mě šílený, že tam přišlo o život spousta civilistů, zejména na nějakém hudebním festivalu na jihu, kde, kde je lidi z Hamásu, zdá se, aspoň podle těch videí a tak. Oni je tam lovili jako zvěř v podstatě a to je těžko obhajitelné před veřejností, že prostě uh, mají být nějaká opatření, že to stojí rozpočet a izraelské armády. Roční třeba v loni byl 365 miliard korun přepočtu. A jak se to může stát? Protože když umírají vojáci, nebo je nějaký menší atentát, zní to teda hloupě, nebo jako nadneseně. Je. Ale je to prostě, jako s tím se počítá už vlastně v Izraeli. Ale tohle, co se stalo, že po ulici jezdí nějaké pick s nějakými chlapama, který prostě střílí na lidi, že zajímají lidi, zajali taky 100 lidí zhruba odhadem, tak je to podle mě takový jako úplně něco jiného. Všichni jako mají z toho strach, protože netuší, jestli se to neprojeví i někde jinde. Tak, tak já si myslím, že v si s tím, co se stalo vlastně, že je to, Takové ponaučení pro ten Izrael, že mnohé věci se budou muset změnit, protože ano, asi 20 policistů přišlo o život, asi 30 vojáků, ale většinou jsou to skutečně nevinní lidi, kteří někde buď byli doma nebo, na nějak, nebo se někde bavili. Což teda těžko se vysvětluje, že jsou jich stovky. Tam vlastně ty oběti jsou od malých dětí až po seniory, včetně těch unesených. Mluví se o tom, že i Hamas unesl třeba přeživší holokaustu, že opravdu jako nebrali ohled na stáří. Nějak na díkoho... to nezlehčuju, Hamas neuznává holokaust, že vůbec proběhl. Oni mají ve svých dokumentech vždycky, že je potřeba zabíjet, i když ty dokumenty v posledních letech trošku změnili, takže já si myslím, že je vidět, podle mě, až je tam hnali nějaké zvířecí pudy, protože je vidět, že brali všechno, koho potkali. Samozřejmě ono to má určitý důvod, protože budou teď vydírat a budou chtít vyměnit svoje vězně a podobně, ale co se k tomu dostaneme, to myslím, Izrael nezastaví. No, mluví se o tom, že je to něco jako 11. září pro Ameriku, o tom se mluvilo nejdřív, pak se začalo říkat, že to je vlastně ještě mnohem horší než 11. září, protože... Já jsem slyšel takové hezké přirovnání, no hezké v tomhle případě, těžko se to tak řekne, ale, že to byl spíš takový Pearl Harbor. Jakože to bylo překvapivé, že došlo k nějakému zničení a samozřejmě u 11. září, pokud chtějí, aby to mělo efekt, myslím Hamas ve světě, což mělo u těch, který je, který je podporují, nebo který jsou proti Izraeli, je takových států spousta. Já si myslím, že jich může být většina vlastně. Tady pro mě jenom dodám, no. že o tom jednala i širší rada bezpečnosti OSN, která se neschodla jednomyslně na odsouzení toho útoku. No, ne, nechci být zlomyslný, Martin, ale myslím, že rada bezpečnosti má asi vliv v tomhle, jako my dva, když o tom budeme jednat. tady, ale... ne, ne to bokem, jenom to nastínuje jako Jasně, to, ale... ty nálady nebo ty názory ve světě. Takže já si myslím, že určitě... Aby to mělo efekt, tak tam musí být nějaké překvapení, nějaký šok. A když se ještě, pardon, podaří zabít tolik lidí a unést tolik lidí, tak to samozřejmě ukazuje na něco, že to, bylo, že to bylo účinné. Já bych to přirovnal, ten per Harbor samozřejmě, ale byla válka, ta už běžela tehdy ve světě. Ano, k 11. září k tomu, v té reakci, k tomu šoku, to lze přirovnat, nebo podle mě takovou věci byla nečekanou a úplně šokující, když Brajvik zajme Oslu a pak na ostrově u zabil, zabil přes 70 lidí a většinou z nich to byli mladí lidi, hmm. což je i tady dost, jako mladých lidí, stovky možná až, takže to vyvolání toho šoku, překvapení a tím pádem nahnání i toho soupeře do nějaké přehnané reakce, která bude. Ona nemůže být jiná. Je vlastně to se těm teroristům povedlo. Mluvili jsme už i o tom, že Hamas zajal mnoho civilistů, odvlekl je do gazy. Vzhledem k tomu, že to není poprvé, co Hamas bral rukojmí, když většinou to byli vojáci nebo příslušníci hmm. ozbrojených složek, co se s těmi rukojmími teď děje? V jaké jsou jako situace a co s nimi bude? Jako, to když to řeknu ne... blbě, jakou mají šanci, že z toho vyváznou jako v pořádku? Kdybych měl odpovědět popravdě, tak řeknu: Nevím, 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 ale ze zkušenosti, z minulosti plyne, že třeba on vyjednával nejen Hamáz, ale třeba i Hezbollah libanonský. Ano, unášeli většinou vojáky nebo příslušníky ozbrojených sil, protože Izrael speciálně dbá na to, aby takový lidi se dostali zpátky. A teď pozor, živý nebo mrtvý. Vlastně jde i o to tělo. Tentokrát jsme ale v skutečně v jiné situaci, protože ten vydírací potenciál Hamasu je vlastně obrovský, je velký. Co je s nimi těžko říct? Myslím si, že některý nemusí být už naživu, protože za jakých podmínek je převáželi, mohli zemřít i při nějaké střelbě. Buď je zastřelili oni, nebo při nějaké odvetné akci Izraelců, to nelze úplně vyloučit, podle toho, kde jsou samozřejmě umístěny. Takže to uvidíme. Myslím si, že to dlouho ještě nebudeme vědět. U některých těch vojáků to trvalo i léta, pak se našly jejich těla, jenom třeba bylo odevzdáno jejich tělo. Takže myslím si, že to je velmi citlivá věc, protože samozřejmě ty příbuzný rodiče, sestry, bratry, nevím kdo, všechno tlačí na vládu, aby prostě něco udělali. No ale co mají udělat? Neví se, kde jsou, neví, v jakým jsou stavu. A jestli ten útok o to osvobození vlastně je možné, jestli by nespůsobilo jejich smrt. Můžou asi možná i služit jako živé štíty pro Hamas v takovéhle 100 situaci. Stoprocentně samozřejmě pozor. Ona nějaká komunikace vždycky mezi Hamasem a izraelskými složkami armádovat, tak nějaká probíhá. i přes prostředníky z jiných no, zemí. Určitě, nebo přes Fatah, který vládne palestinsky na západním břehu Jordánu, když to je nepřítel toho, toho Hamasu. Já si myslím, že nějaká komunikace kolem těch rukojmí určitě bude probíhat. Samozřejmě musíme si uvědomit, v jaké situaci je celá ta Gaza. Jo? I, I tu síť prostě Telekomunikační může ovládat nebo vypínat. Oni tam působí katarci, třeba, ale Izrael, jo, dodávky elektřiny, vody, dalších věcí to všechno částečně, neúplně, měl na starosti Izrael. Takže on to má nějak pod kontrolou. O to je překvapující, co se stalo, ale myslím si, že to jednání běží už o těch rukojmích a samozřejmě, že to bude něco za něco. Hamas bude chtít propustit bude třeba velká. nějaké vězně, které jsou v Izraeli nebo podobně. V minulosti takovéhle útoky proti Izraeli probíhaly na základě nějakého delšího vývoje. Bylo nějaké napětí, nějaké dílčí konflikty a pak proběhl nějaký větší přepad nebo povstání nebo nakonec i intifáda. Teď to ale bylo tak nějak z ničeho nic. Vlastně to i vypadalo, že ty vztahy jsou dlouhodobě Nelze říct dobré, ale že jsou nějakým způsobem stabilizované. Dá se nějak vysvětlit, proč najednou e, to ti palestinci udělali? Já myslím, že úplně nedá. Samozřejmě oni cítili, že e, jak, kde, e, tam je zajímavé to místo, kde zautočili. Protože teroristi většinou, aby vyvolali šok, tak udělali nějaké atentáty, třeba na autobus v Jeruzalémě, v Tel Avivu, e, posílali rakety, to bylo běžné. Protože to je vidět, že jo, na osadách. kamerách. A uh, útočili v osadách, kde jsou židovští osadníci, protože to je jeden z těch hlavních nepři, nepřátel, že jsou jakoby na jejich území, jak oni tvrdí. Izraelští osadníci tvrdí, že to je svatá země, že to je jejich země. Ten spor do toho se radši nebudeme ani tady pouštět. To je, je na 28 knížek, a i tak bychom se výsledku asi úplně nebrali té úhel pohledu, který kdo zvolí na to, ale já si myslím, že prostě on, zřejmě Hamas zjistil, že tam jsou určité části ty hranice, kde ještě nebyl, nebyly ploty a zdi úplně tak buď pevné, nebo zjistili, že se to dá prolomit, což se taky ukázalo, což bylo překvapivé. A museli se asi nějakou dobu taky na to připravovat. Vyrobit tolik raket, i když některé jsou malinké, a k No a je, to se jako... Ty asi nedovezli úplně z Iránu. To prostě kudy? Tam je blokáda pořád námořní, pozemní. E, nějaké, exp, nějaké výbušniny se tam pašujou, to bylo i před týdnem dvěma. Někoho Izrael zadržel, takže oni to tam zřejmě vyrábí. Ně, e, nějakým způsobem. Ale muselo to trvat, podle mě ta příprava. Proto, ale to je jenom moje domněnka se tvářili jako, že teď bude klid, aby to překvapení bylo ještě větší, protože vyrobit pár tisíc raket, připravit několik stovek vlastně bojovníků, který nešli, nejeli kolem v těch pickupech. Ty jeli za nějakým cílem, jo. Tak to si myslím, že bylo dobře vymyšlené a dobře koordinované. Připomínám, kdo viděl seriál Fauda, výborný. Tam on, některé ty věci v malém jsou popsané. No, uh... Třeba i na základě tady toho seriálu panuje po světě, myslím, jako silné přesvědčení o tom, že izraelská armáda a jejich tajné služby jsou velice schopné, mají opravdu detailní jako insight na to, co zrovna ten Hamas nebo jiní, jiné ty teroristické skupiny dělají a že dokážou často i preventivně předcházet podobným akcím. Tentokrát to vypadá, že je Hamas zastihl zcela nepřipravené i podle té prvotní reakce, a ozývá se ze všech stran, že je to velké selhání izraelské armády, bezpečnostních složek. Je to tak? A jak je možné, že se to stalo, když to nějakou dlouhou dobu muselo přistat? před 50 lety byla jonkypurská válka, kdy arabské státy napadly Izrael. A byla to taková regulérní válka. Tankové divize a dělostřelectvo a letectvo a podobně. A tehdy taky se tvrdilo, že Prostě Izrael na to nebyl připravený, přestože už mezi tím byly jiné války. Uh, ono jako přesně to vypočítat, podle mě je složité. Navíc uh, území gazy je malé, rozlohou menší než Praha třeba o něco, ale žije tam přes 2 miliony lidí, 2,3 se udávalo. Je tam taková populační exploze už dlouhou dobu. A infiltrovat se do těch struktur, to Hamásu podle mě i pro ty Izraelce je velmi těžké. Když palestinští radikálové, a to neplatí jenom pro Hamás, ale i pro Fatah na západním břehu Jordánu, objeví nebo si myslí, že někdo je, spolupracuje s Izraelem, tak ho popraví. A, a to dokonce v Gaze se dělá veřejně. Takže jako, že by, že by tam měli své špiony a že by úplně přesně věděli, jak to je, o tom já trošku pochybuju. Když bylo 11. září v Americe, tak se ukázalo, že CIA neměla skoro žádné agenty v Afganistánu. Přestože z Afganistánu už se nějaké atentáty nebo z Pakistánu, z Afganistánu organizovaly. Takže proniknout do ty struktury podle mě je velmi složité. A to, co říkají tajné služby, pozor, to, od našich až po přesiaje, až po izraelské, které se považují za velmi výkonné, protože jsou vlastně v permanentní válce, tak musí být víc připraveni a víc pozornější a dává se na to víc peněz, tak oni on, on taky nemusí jako to říkat, jak to úplně je, protože proniknout do toho systému, já si myslím, že je v těchto muslimských zemích a organizacích velmi složité, neli, nemožné. Hmm. No, jak moc k té nezvládnuté obraně, krom tedy toho, že ty zásadní informace nebo ta varování nejspíš chyběla nebo nebyli schopni je včas získat. Jak k tomu přispěla i rozpolcená politická scéna v Izraeli? Protože o tom se hodně mluví, že vlastně vláda Benjamina Netanyahu v poslední době nekladla ten správný důraz tím správným směrem a vyvrcholilo to mimo jiné i touto krizi nebo tímto útokem. No, je to možný, ale je to taková politologická teorie. Samozřejmě Izrael, podobně jako jiné země, Vždy se podívejme na demonstrace u nás, podívejme se na volby na Slovensku, podívejme se na volby, které budou za pár dní v Polsku, na Ameriku, Trump versus demokraté. Ty společnosti jsou skutečně rozloženy a rozklíženy a řeší pro nás, zejména pro novináře nebo třeba pro nějaké aktivisty, další a tak. Nebo z našeho pohledu to vypadá jako fatální střed, který probíhá teď v Izraeli, nebo probíhal kvůli reformám v justici. A ono nejen, ne, že to tak vypadá fatálně, ono to je i fatální střed. Politický samozřejmě. Protože Izrael je demokratická země, tam jsou pořád volby, není to palestinské území, kde prostě jsou zakázány potraty, kde nejsou volby a kde si prostě ty organizace dělají, co chtějí. Takže v demokratických zemích samozřejmě k tomu střetu dochází a o to vypadá jako zvenčí, když na ně nahlížíme, hůř. A on tam byl skutečně velký, byl to politický střet, Že to mohlo na chvíli zastřít nějakou pozornost k tomu, aby, aby se nerozbořila ta jednota, která drží Izrael u života. Třeba některý lidi říkají, že už nechtějí narukovat, nebo nějaký záložníci, že nechtějí sloužit. To je, to, to by bylo fatální selhání a rozklad toho Izraele kvůli politickým věcem, že prostě se zboří ta obrana. To si myslím, že se nestane. Izraelci, Izraelcům jde v podstatě o přežití. A jak jsme ji teď viděli, tak ty opoziční strany zrušily demonstrace, nabízejí vládě, nebo už to i některé udělali, že budou s ní spolupracovat v průběhu té války v Gaze, protože si myslím, že tam bude válka i po zemi, pozemní, to nelze vyřešit jenom le leteckou silou a bombardováním. E, takže teď myslím, že nastane nějaké sjednocení a to, o čem mluvíme, už několikáté otázce, že se bude řešit potom, ale teď se určitě ta země sjednotí, protože musí, nepřežila by jinak. Hmm. Mluví se také o tom, že právě jako to, jak ten útok dopadl a jak vlastně byl v první, v první fázi nezažehnán nebo nebylo mu dostatečně zabráněno, může i vlastně zničit do budoucna kariéru Benjamina Netanyahu. Někdo to přirovnává k Goldě Mejrové, která vlastně po Jomkypurské válce také skončila v té politice tak je to něco, co ho zničí, nebo naopak ho to do budoucna posílí? Tak to je nejoblíbenější spekulace <laughs> mimochodem, která se objevila taková, kromě toho, proč se to mohlo vůbec stát, tak co bude s Netanyahuem. Netanyahu v Izraeli buď lidi volí a některý ho mají hodně rádi, pozor, má za sebou obrovské vojenské zásluhy. On bojoval ve speciálních jednotkách, jeho bratři. Jeho bratři bratř v Ugandě jako jediný vlastně z těch speciálních jednotek. Tomu když, os, když osvobozovali lidi v letadle Izraelském, takže Netanyahu a některý lidi, protože on je politicky absolutně všeho schopný. On je schopen hát, prostě podvádět, úplně cokoliv, v aby si udržel tu moc. A jemu se to daří, pozor. On je několikanásobný premiér a pokud existuje Machiavelli Blízkého východu všech dob, tak to je podle mě Netanyahu. Takže je otázka, jestli on padne, nebo jestli by ho to naopak, oni zesílí nějaké tendence, jako zase být tvrdý, být silný. A ty jsou spíš napravo v Izraeli, ne nalevo, což je dneska opozice. Takže já bych si nebyl úplně jistý, že padne to srovnání s Goldou Mayerovou. No, ona sice rezignovala no, i kvůli jiným věcem nejenom kvůli jankypurské války, ale odešla do historie jako velmi slavná, v podstatě izraelská a vážená politička. To se ten nestane. On má taky takovou kontroverzní manželku a podobně. Takže, ale nebyl bych si úplně tak jistý, že je to jeho konec. Taky to může být jeho posílení. To nevíme. to Počkejme, ta operace podle mě bude delší, a bude trvat několik týdnů, může trvat několik měsíců, a pak se až uvidí. No a jak ta operace vlastně e, bude v tom e, ideálním scénáři probíhat, nebo co se nejspíš stane? Už jsi mluvil o tom, že Izrael pravděpodobně přistoupí k pozemní operaci, jako už ostatně v minulosti několikrát na území Gazy? E, Hamas využívá. Hamas není jenom nějaká politická strana hnutí Hamas. Je rozdělena na politickou část, kterou mimochodem uznávali státy EU. V Německu měli pobočky, všichni říkali, že to je, pardon, nebezpečné, šílené a to, i tak to tam měli. Takže my máme taky máso na hlavě v Evropě. Já si vzpomínám na našeho ministra zahraničí Kavana ze sociální demokracie, který furt vyzývala že jednáme s Hamásem. Takže pozor, to, to, tak jako i ten Izrael je pod takovým tlakem, jako bacha na to. Uh, a pak má vojenskou část, ten Hamas. Pak řídí tu gazu. Pozor, on roku, od roku 2007, od léta, ovládá tu gazu jako stát. To je stát ve státě, palestinské území, rozdělený na dvě části. A on má takové struktury, že, že prostě vytvořil struktury, které jsou jakoby státní, očkol, nemocnic, sociální péče, tak tak funguje Hamas od, od, od svého začátku. Takže to je soupeř vlastně pro ten Izrael, že to není teroristická organizace. To se tak jenom popisuje, protože je to teroristická organizace, tak se chová, ale je to vlastně nějaký, jakoby, jakoby podle mě, až si oni vytvořili nějakou radikální státní entitu. To je taková NSDAP trošku? E, no tak je to jiná struktura samozřejmě, ale mají nějaké vedení, kterému říkají předsednictvo, pak říkám, mají politickou, mají vojenskou část, vojenská část je utajená, oni žijou utajení, ty lidi proto mohli třeba vymyslet eh, takovou akci, nejsou na veřejnosti, to jsou ty političtí, jejich šéf žije v Kataru, proč žije v Kataru, kdo to Katar platí Státní zprávu v Hamásu to, v Gaze. Je to, pozor, to, do toho nezasahuje totiž jenom no. ta, ten Izrael a ty Palestinci. A ten soupeř, a vrátím se k tomu, co si se ptal, zničit ho, jakoby, úplně, to by museli ty lidi to všechny tam v podstatě zabít. Což se dnes stane, protože nějaké ohledy na civilisty samozřejmě brát můžou, to musí brát i stát, jako je Izrael. A pozemní operace proto, protože nějaké informace existují a podobně půjdou dům od domu, když, když to takhle přeženu, myslím si to. A to, co bude problematické, to zničí. Co souvisí s tím Hamásem? Prostě to rozboří. Když izraelští osadníci odcházeli z Gazy, kdysi, tak zbořili všechno, i školy zbořili, které tam mohli nechat. Synagogy, úplně všechno, domy. Nenechali tam nic a nenechali tam ani pohovku v tom domě. Prostě všechno to zničili. Vyhodili to do vzduchu. A podle mě teď, po té, co se stalo, Izrael půjde. Bude to proto ta operace dlouhá, protože se setká s odporem. Samozřejmě, v ulicích se bojuje velmi těžko. Přináší to ztráty obrovské na obou stranách. A podle mě, oni budou, budou místo po místě. Hmm. Takže to může trvat dlouho a bude to nebezpečné. To, že se bude Izrael angažovat v Gaze, je, zdá se jako téměř jisté. Téměř, e, ale. Téměř. No. Co se tak říká, tak vlastně největší problém nebo překážkou tomu můžou být právě ti rukojmí, kteří jsou v gaze drženi a kteří by pravděpodobně při takovéhle masivní pozemní operaci byli v ještě větším ohrožení, než jsou nyní. Aspoň tak se o tom mluví. No hmm. ale Gaza není jediné místo, kde jsou bašty nepřátel Izraele a kde. Se mluví o tom, že by mohla také proběhnout nějaká invaze nebo nějaké útoky. Je to západní břeh Jordánu, kde se zatím odehrály jakési dílčí střety nebo útoky. Zatím se tam nic natolik závažného neděje. Ale pak je to třeba i Libanon a vlastně Libanon ovládající hnutí Hezbalah, které je úzce napojeno na Irán, které se ukazuje, že nějakým způsobem mohlo být napojené na přípravu tohoto útoku, tak to je třeba další lokalita, kde by, kde by mohlo Izrael vojensky působit nyní. Jak moc je pravděpodobné, že se vlastně ten konflikt rozlije do celé té oblasti, ať už na západní břeh, nebo i do Libanonu, že to zkrátka bude otázka nejenom Gazy, ale celé té oblasti? Já si myslím, že se o tom hodně hovoří a moje predikce je, že to nebude. Řeknu proč. Nic proti Arabům obecně, ale Arabové mezi sebou se nedomluví. To je velmi složité. Ano, oni mají sjednocující prvek, kterým je Izrael. Irán jsou peršané, jo? to je zase nějaká jiná entita. Ale já si myslím, že prostě Libanon je v strašlivé už dlouhou dobu ekonomické situaci, a tam ty lidi řeší to, aby měli vůbec čím zaplatit elektřinu a podobně, že by se i Hezbalah, který je vyzbrojován přímo, protože tam působí iránští poradci přímo v Libanonu, v Syrii, na rozdíl možná od ty gazy, jo? takže si myslím, že dneska, když předtím dnes jsme dělali ten rozhovor, se objevila ta zpráva, že asi Hezbalah do toho otevřeně nepůjde. Možná bude, zase budou nějaké rakety a podobně. Pokud je o západní břeh Jordánu, když se podíváme na mapu, tam je ta bezpečnostní bariéra, ten, ten ta zeď, takový cikcak to dělá. Tam, to je proto, že tam jsou židovské osady i na západním břehu Jordánu. No je rozhled na zóny různé. Ano, které palestinci neuznávají. A tam ta obrana... Za to hzdí, nebo to je větší, než byla na tom míhu. To bylo vidět, jak nějaký buldozer boří nějaký plot, ale tady je plot a ještě bariéra z betonu a podobně vysoká. Takže já si myslím, že z toho západního břehu je ještě složitější se dostat do toho Izraele. Teď už to bude ještě složitější, protože už tam budou povoláni záložníci všude. A navíc ona ta zeď slouží takové jako obrana Jeruzaléma, který je považovaný jednak za svaté město jak židů, tak muslimů, ale je to taky hlavní město Izraele. To, že my máme ambasádu v Tel Avivu, to je naše věc, samozřejmě. Ale Izrael má hlavní město v Jeruzalému. od roku 1980. Takže tak... to schválil Kneset, jejich parlament. Takže tam ta obrana zatím Izraelem, protože pak už jsou ta uh, palestinská území blízko, tak je daleko větší, než byla na tom jihu. Takže já si myslím, že na tom, že na západním břehu budou nějaké nepokoje a podobně, to může, ne, nelze vyloučit. Ale že by to byla intifada, jako teda takové, Takový střed, jak se odehrál uh, v Gaze, tak si myslím, že to nebude stejně jako v Libanonu. Tam budou nějaké přestřelky. Hm. Teď jsme mluvili o tom, jak se zachovají spojenci Hamásu nebo jeho blízké organizace. Jak se zachovají spojenci Izraele? Spojené státy americké vyslali největší letadlovou lod na světě USS Gerald Ford směrem, směrem do té oblasti. Zároveň se hovoří o tom, že tam padli američtí občané během toho útoku, že někteří možná byli i uneseni. Jak se teď zachovají Spojené státy? Jednak spousta amerických občanů jsou taky občané Izraela. Izraele to je běžný tam, Jako, jo, zejména pokud má židovský původ. Takže oni někteří tam žijou chvíli tam, chvíli jinde, takže samozřejmě je jich tam hodně a mohlo se to stát. Letadlová loď, já myslím, že to slouží, slouží k odstrašení. To není k tomu, aby, to, aby utočili třeba na gazu. To si myslím, že je sci-fi. To ani Izrael nechce, to on si s tím jakoby poradí sám. Ale může to být odstrašení pro to, na co si se ptal před chvíli. Třeba jestli Irán by nechtěl vyvolat, já nevím, přes Syrii, kde působí a podobně, nějaký konflikt s, s Izraelem, Myslím si, že taková loď, která má letadla, na těch letadlech jsou řízené střely, nebo i na ty letadlové lodě jsou rakety, které do toho Iránu teda doletí, až tam, jo, takže si myslím, že to je takové var, takový zdvižený prst, takové varování pro ostatní, aby dokud Izrael provádí operaci v Gaze, aby právě někdo nepůsobil tak, netlačil na Izrael z jiné strany. Jenom připomínám, velká základna z letadly a dronová je taky na jihu Sýrie. Tu tam Američani pořád mají. To, to prostě nezapomínejme na to, že oni tam ještě někde jsou a ta loď to jenom posílí. Otázka je ale pak politická samozřejmě, protože koketerie s palestinci je nekonečná, zejména v Evropě. Viděli jsme teď nějaké demonstrace na podporu toho, co se stalo. Fanoušci Celtic Glasgow, to jsou známí fanou, v sobotu demonstrovali, na, na stadionu mávali palestinskýma vlajkama. No pokud někdo oslavuje teroristy, tak si myslím, že, že to je skuteč, skutečně vůl. A Dovolím si to tvrdit tady jo. veřejně. A to je takový ale evergreen a, a, a je to nebezpečné, lavyce. taky se... Tam posílají peníze, samozřejmě přes různé fondy, přes různé organizace OSN. Takže my někdy jako ty teroristy nepřímo, pozor platíme, náš pirátský minister zahraničí Lipavský celkem jednoznačně odsoudil a řekl to jasně. Dobrý, OK, s tím se dá naprosto podle mě souhlasit. A mezi tím poslanci piráči tak jakoby trošku si v tom lavírují a že bychom neměli zapomínat, že ten Izrael taky ty, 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 ty je taky zlej v něčem. Hmm. Jo, je v tom skrytý podle mě takovej trošku až antisemitismus a, a podobné věci. Zapomíná se u toho na nejpodstatnější věc. Jedinou demokratickou zemi na blízkém východě je pořád Izrael. Proto ho máme podporovat. Až tam nebude žádná demokratická země a podíváme se, jak funguje třeba migrace, jak fungují teroristické organizace, islamisté. Takže kdo je terčem dalším? Stačí se podívat na mapu Evropa. No to oni tihleti podporovatelé Palestiny tvrdí, že Izrael je v podstatě apartheid, že jsou to okupanti palestinských území že to žádná demokracie není a, a podobně, že to je diktatura. No, když to tvrdí ter teroristé a radikálně islamisté, tak je to směšné. Ale to tvrdí, to je vlastně, já tomu ale rozumím. Já, já tomu rozumím z jednoduchého důvodu. Izrael jako stát mnoho lidí, zejména na levici, nemá rádo Proč? Protože věc vždycky se podporuje ten slabší. To jsou palestinci, ale v tomhle případě. Izraelci jsou silnější. Kvůli sobě jsou silnější, i kvůli pomoci někde velké třeba z Ameriky. Ta už nebude nikdy tak velká, jak bývala, ale pořád existuje. Takže taková představa, že musíme se domluvit se všema. Vždyť taková představa existuje i kvůli Ukrajině. Vždyť se na to podívejme, ať, se ta, ať ta válka skončí, tak my se domluví, někdo se domluví s Putinem. Ale to takhle nebude fungovat, ono to tak ani nemůže a v Izraeli už vůbec ne. Takže samozřejmě ta síla, ta rozhodnost, s kterou oni vždycky pak potlačili ty palestince, vyvolává samozřejmě kontroverze. Stát, politika v Izraeli je kontroverzní a je to střed od samotného vzniku Izraele. Ale kdyby takový nebyli, tak už tam dávno nežijou. To si myslím já, že, že prostě by to bylo, ta situace by byla ještě horší. A to si podporovatele, podle mě, palestinců neuvědomují. Dám takový příklad z naší redakce. Máme kolegyni Janu Bendovou, když ještě dělala v denníku Mladá fronta dnes, tak tam vyšel nějaký článek, ona si na něj stěžovala. Jana tehdy pracovala v komentářovém oddělení. Ona si na to stěžovala palestinská ambasáda. První palestinská ambasáda státu, který neexistoval, nebo neexistuje, Palestiny, na celém světě. Byla v Československu. Což je taky napováženou, teda dobře, ale nějak to funguje, existuje. Takže prostě ta ambasáda si stěžovala do té redakce, že, oni, že to tak nebylo a že oni prostě to chtějí vysvětlit nebo napsat nějaký článek a tak. Tak se tak dohadovali, No, a prostě naše kolegyně tam měla jít na tu ambasádu. A ambasáda v Praze jí řekla, že prostě tam nemůže jít, protože je žena. S takovými lidmi spolupracujeme. Vždyť je to nonsens, podle mě. No, ten mezinárodní přístup vlastně k té, k té situaci jsme probrali, zdá se, ze všech stran. Izrael teď mluví o tom, že je ve válce, povolává sta tisíce vojáků a pravděpodobně dojde k pozemní operaci, ale jak dlouho vlastně to všechno bude trvat? Dá se to nějak odhadnout? Jsou to měsíce, roky? Nebo... Podle, podle, těch operací, co byly předtím, nebo když byly, určitě tam nebudou dny, protože taková operace taky vyžaduje nějakou logistickou přípravu. Prostě to, to není tak, že tam pošleš tanky a ten tank jede Prostě to musí být nějaké tylové jednotky, spravodajské operace se zpracují z koordinace s různýma částmi vojsk, drony, letadla, dělostřelectvo a podobně. Musí se zabezpečit munice. Ta americká letadlová loď taky veze nějakou munici. Takže to se musí připravit, takže já si myslím, že teď probíhá to bombardování jako ze vzduchu a podle mě pokud se to bude dělat důkladně, což Netanyahu tentokrát vyhrožuje, že jo, ale to jsme slyšeli od George Bushe po 11. září taky a v Afganistánu už nikdo není. Zase tam vládne taliban. Takže ono zničit nějaké takové věci je složité, ale myslím si, že to může trvat klidně měsíce. Hmm. Nakonec taková fantastní otázka trošku. Bude někdy. Izrael a v Izraeli, Afgaze, není nic fantastního. <laughs> no tohle je. Bude tam někdy klid a mír? Bohužel si myslím, že ne, protože já si myslím, že v něčem jsou si ty národy podobné a neustoupí ani jedna strana. Pokud Izrael ustoupí to, že předá území, to je nepředstavitelné pro všechny, pozor. Teď vůbec nemluvíme o, o rozklížení v Izraeli. To je nepředstavitelné pro, pro nikoho, to není představitelné, že by se to stalo. Takže, A palestinci říkají, že vlastně regulérní stát nezávislý nemají, pokud se nevrátí některá ta území. A ne, že se nevrátí území. A pokud pět milionů lidí, kteří nejsou rozesety jenom v Palestíně. No, ale jsou to třetí generace těch původních uprchlíků. Jsou to nejdýl fungující uprchlíci vůbec v historii. A oni ani nemají třeba občanství ne, toho Libanonu. No, ale těch to zemí, je schválně. To... Ty můžou ano. dostávat pomoc od OSN a jiných organizací. Schválně se ten místo to, aby se někde asimilovali, tak vznikají problémy od Sýrie, v Libanonu, v Jordánsku a podobně. Ty, co se odstěhovali na západ, ty se asimilovali většinou a fungují. Vlastně. A nebo teď demonstrují v Německu na ne, no, to budou ty mladší <laughs> generace, co tam jsou my. Kratší dobu bych řekl já, protože i u nás žijou palestinci a jsou, bych řekl, jako, ne všichni, ale většinou jsou umírnění a nebo tady studovali kdysi v hojném počtu, tak si myslím, že prostě nevím, jakou časovou jednotku zvolit. Pro příklad, ale myslím si, že v příštích letech určitě ne. A myslím si, že ani v příštích desetiletích, že se to nevyřeší, protože taky to někdo přiživuje z ciziny a bude to tak i nadále. Když se podíváme zase, mapy ovšem rozhodují. Hmm. To u palestinské území jsou nefunkční, jednomu vládne jedno hnutí, druhému druhé hnutí, není to propojený, nějaké vz, na, nápady na koridory tam vznikly. A navíc, pokud se nevzdají toho, že uznaj Izrael, pokud neuznávají myšlenku, že Izrael je stát, který mají uznat ze vším všudy, tak to nikdy nebude. Pokud budou požadovat, ať se vrátí pět milionů lidí, na území Izraele vlastně. Po 70 letech. Tak jako nic takového nebude. Takže ta dohod, tu dohodu, pokud to vycházíme z premis, které se používají na obou stranách, upozorňuji, tak dohoda není možná. Dobrá, tak uh, myslím, že jsme to probrali ze všech stran. Tohle je Možné téma, které se dá probíhat pro, pro, pořád. Proto trvá tak dlouho vlastně ten hmm. spor. Dobře, uh, díky moc za rozhovor.